Já jsem z Kynic, jo? Ty Kynice je, nebo správně Veverské Kynice, tam všechno má dva názvy prostě u nás. To je vesnice hned tady u dálnice v dolině, krytá před tlakou vlnou, ale ne před tím hlukem. To je jedna z nejhlučnějších obcí. Ale můžu za to i já, protože jezdím po ty dálnici do Prahy. Každý týden. Nebo jedu vlakem taky. Takže já jsem Kyničák, já nejsem Pražák. Ačkoliv jsem měl v občance pár roku, ale nikdo mě stejně nevěřil, protože jsem řekl, já jsem z Prahy a oni to nějak poznali. Prostě potřebujeme udělat střechu, tak potřebujeme dřevo, takže musíme koupit les a ten jako pokácet a pořezat. Jakože se jde fakt od základu, jo? Že to není jakože na klíč, tady zavolám a takže kvůli tomu je tady pořád ta obloha, že? Ale dřevo už začíná být prostě přichystaný. Jo? A tam je zase pár jako hnůj se bere se zhora, že jo? Dům se musí stavět ze spoda, ale vlastně je nějaký moment opačný, že a vždycky to vidím, nebo ty kluci naši to taky znají, že vždycky začnou tahat nějakou tu tady tu krajinu, to je totiž krajina, jo? To jsme jako v krajinářství. Já říkám, že co děláš, no krajiny, jako. Ale tak oni ty začnou tahat jako ze spodu, jo? To se, a proč je nahoře jenom nějaká tenka, která tomu mačismu jako nedostojí. Je to většinou trvá hodinu, takhle tahle ta vlečka. Toto je taková jakoby vděčná, nebo možná naopak levná jako image, jo? Takovýho jako vesnického pařeza, který nastoupí na nějakou hromadu a furt tady na ty vsi něco dělá a pak namaluje ten obraz a s tím jede do toho hlavního města nebo do nějakého světové metropole. Ale ty lidi z toho z profesního takhle okruhu, tak ty to vůbec takhle nevnímají, ti si říkají, kdybych radši maloval. Jo? Prostě tu image oni by oželeli, ale kdybych prostě maloval. Ale prostě to malování musí být jako překvapení hlavně pro mě, takže já se tím jako nechám zaskočit a já maluju, jo. Stejně já se nakonec musím donutit k tomu malování, není to úplně mimochodem, ale prostě myslím si, že bych už teď nejmín 10 let dozadu, že bych uvítal, kdyby mě jako možná ještě víc i ty blízcí lidi tak jako víc jako tlačili, jo. Protože mě nikdo, kromě mě galeristů a takhle jako sběratelů a to, tak mi neřekne jako, že maluji víc, jo. Prostě všichni to strašně ctí, jako mě, jo, aby mě náhodou nějak nehnali, netlačili, protože já už jsem kolem sebe vytvořil taky dusno, jako s tím, že to má být nějak jako přirozený, že se to možná už i odpřirozenilo. To je, jak já jsem kreslil 2 roky. Ty 2 roky jsem měl plát, na který jsem furt nebyl to pomalovat a během jednoho víkendu tak jsem vlastně pomaloval 8 pláten tady tohohle typu a pak asi za 2 nebo 3 týdny tak druhýho. Tak to bude jako půlka 80. let. Tady je to pajdulák, který se rozhoduje mezi dveřma na jedné straně a na druhé straně má takovou jako cestu, jo? Takže to byla asi moje situace, takový symbolický obraz a to, že to tam není hned vidět, ty pajduláci, spousta lidí myslí, že jsou to jenom takové nějaké šumry, tak to je vedlejší. Jakmile si jich člověk všimne, tak už s nima tam žije a má tu výhodu, že když jsou tam namalovaný xkrát, tak vždycky, když nám na něčem něco chybí, tak možná, že budeme uspokojeni na některý dalším z těch opakování.
A tady mě tenkrát taky došlo, protože je šílený trauma, jsou rohy a okraje vůbec obrazu. A když udělám ten obraz, že se fakticky se tam ty věci opakujou, tak i když fyzicky ten obraz končí, tak on v nějakém svém smyslu pokračuje dál. Takže to bylo takový jako, sice chabí, ale prostě je přece nějaký vítězství nad tím formátem. Musím chvilku koukat. Normálně bych možná koukal ještě malinko díl. Ani si přitom člověk nic neříká. Ale zároveň je to analýza, jo? Není to nějaký bezmyšlenkovitý čekání na inspiraci, ale prostě najednou je to jasný. Já jsem si vypnul jenom zvonění. Začnu dost nepravděpodobně. Že tady je všechno zelený. A to zkouším namalovat přesně, jo? To není nějaká kreace. Ono to bude vypadat, že se pokouším o nějakou zajímavou prostě jako malbu, ale bych dosáhl toho realismu maximálního, tak to jako podkládám. Tam v tom, když se podíváme do toho stromu, tak tam vidíme takové jako tečičky, které si musím tady vyhradit. Tak já je udělám, už je udělám takovou skoro vlastně definitivní barvu. Oni tam dělají nějaký obrazce. A tohle to místo, kde ten strom je průhledný, kde jako vidím jako od toho svého nosu až na ten konec světa. Takže to je jako velká věc, že prostě tady se v jedné části toho obrazu se to propojí. Já musím chvilku počkat, protože mě to trvá, než to uvidím. Mě to prostě trvá. Teď jsem Václavovi Cílkovi poslal do knížky 8 takovýhle akvarelů, kde se vlastně maluje takový ten cvrkot, zrovna ten cvrkot, jako ten dub je, jak je kadeřavý, jak je takový vzpůrný, jo, takový prostě, on má nějakou v sobě, že jo, prostě furt se to vzpírá, tady ty brmbále těch listů, tak to v tom nějak je a ono, to je jakoby kmitočet, který je jiný, než zase u lípy. No já jsem kdysi přisáhl, že budu malovat jenom to, co vidím, takže pak jsem si říkal, že to je strašně omezení a že jestli z toho nemůžu nějak vybruslit, tak jediný způsob, který mě napadl, je, že začnu vidět tak jako šílené věci, že to nebude taková trapárna. A tak jsem to asi v druhém ročníku na akademii, tak jsem to začal jakoby cvičit, pak ještě jsem měl takový období, kdy jsem si říkal, že vlastně jo, prostě navštěvoval jsem tam kamarády někde v drogovém dopití, jakoby. Jsem si říkal, to přece je nutné dostat přes tu percepci, ne, nějakýma chemikáliama, jo. Prostě mě to všechno navádělo k tomu, že člověk musí takhle jenom jako vyvalit oči, nebo něco s nima udělat a prostě, že se to tam uvidí, že je taková, možná je to i prastará naděje, že když se kouká, že se něco uvidí. Takže já dělám jenom to, co vidím. Ale zároveň bych neřekl, že to je takový jako, že to vidím já a tím pádem mám licenci malovat nějaké jako zvláštnosti nebo divnosti nebo prostě svůj styl jako tím obhajovat. To je přesně opak, tomu se vzpírám právě celoživotně. Jo? To je skoro jako fakt nejhorší představa, že když by mě někdo chtěl urazit, tak mě řekne, že prostě jo, že já to tak vidím, že jsem si tak jako nějaký ten styl udělal. Ne, prostě to, co vidíme, nemá alternativu. Je to prostě objektivní, já zde používám slovo objektivní, pak můžeme udělat seznam slov, který nemám ve slovníku, že objektivní je jedno z nich. Prostě to je tady jednoznačný tohle, prostě tomu dám čas a najednou začnu tam vidět další věci, které mě vůbec nenapadlo, že se tam dá uvidět a to si může vyzkoušet každý, kdo na to díl kouká a dokonce si myslím, že bychom tam začali vidět více méně něco podobného, samozřejmě se rozdílám a teď jako přehlížím.
sekund. Protože já tady mám morální problém, jo? Toto je pro mě největší jako prasárna, co jsem si myslel, že v životě nebudu dělat, že budu malovat nějaký krajinky. Jo? Mohl člověk dělat jakoby nějaký Leniny nebo partizány, že? Tak to my už jsme nebyli tak blbí naše ročníky, aby jsme do něčeho takového šli, ale prostě furt to jako bylo možné v té době. Ale to bylo jasný, to bylo průkazný, zatímco to skutečně jako skurvení, jako který tenkrát mohlo nastat, probíhalo v tom díle, jo? Takovým tím nenápadným způsobem, že se tam přinesl ten umělecký originál a tam se prodal prostě ve výši toho měsíčního platu, tak tam jako odborníci těm zákazníkům zařídili takhle obyváku jednu stěnu třeba. A já jsem na to furt hrdý, že jsem tomu dílu odolal, jo? Že jsem vlastně nikdy nedal normálně v obraz takhle ten umělecký originál do díla. A tam byly nejčastěji krajinky. Často do toho zaprší a to, tím se to tak jako taky vyřeší. To je jedno. Dobrý. Jdem. To je strašný, jako mít takový jméno jako Kokolia, jo? Jednak si myslí všichni, že se spletl, jo? Když to řekneš. A mě to teda odedávna zní jako kdokoliv. Že prostě já jsem kdokoliv. Takže to jméno je prostě jednak strašně furt divný, výjimečný, protože je nás asi 20 v Česku. Ale zároveň prostě já si myslím, že mám nějaký speciální oprávnění být jako za kohokoliv, jo? Že jsou prostě ten kdokoliv, jo? Že Yeah.
Tady toto je činnost, kterou musím teda tajit před všema soudnýma lidma, takže tohle bude taky to odhalení, protože to je opravdu absurdní, jo. Beru jako kubíky a kubíky, a to už jsou desítky kubíků, a jdu s nima v tenhle ten kontakt, že teda nakonec je i takhle jako prohrabu, ale nejdřív je proseju, když je tam kamínek určitýho typu, ten si ještě odložím. Vznikne mě tady jako kamenivo takový. Ta použitelnost těchto frakcí je problematická stejně, jo. Samozřejmě to v každém případě krajně neekonomicky, takže mě to nutí přemýšlet nad tím, proč to teda vůbec dělám. Dělám to už takhle třeba 10 let. V každém případě jako vím, že jsem se toho dotknul, jo? Že jsem to prohnal nějakým svým hmatovým metabolismem, takže ten pocit je dobrý. Protože já tohle používám tady ještě další zhodnocení tady ty zbytečné činnosti, že to je jedna z mála takových možností, kdy můžu to tajči vlastně bez práce cvičit, jo? Že já se přitom vůbec nenadřu, když to je prostě na tom jakoby to nejlehčí. Jenom musí člověk najít ten, jako tu spirálu, která to vyklepe. A věřím taky, že to je takový jako zdravý pohyb, jo? Že tím se to tak nějak jako srovná, jo? Pak teda ty dny potom jsem nějaký, jak kdyby to, ty spirály, které takhle nazbírám, jak kdyby chtěli zase ven, jo? Takže furt jsou takhle jako z toho, no ale to jsou i z normálního cvičení. Na ty užitkové rovině tak dosáhnu toho, že se oddělí dva bordely, jo? A už jenom rozdělit ten bordel, stačí ho jenom prosít od sebe. A on přestane být bordelem. Jo? Že to síto je nějaká mašina, to je prostě jeden z jednoduchých strojů, když se ve fyzice tak nepočítá, tak který vlastně odděluje ty světy. Jo? Ty světy jako nebezpečný, různě. Dohromady je to nebezpečná jako věc. S tím nikdo nechce nic mít. A když se to přesije, tak prostě já si furt myslím, že to v tom je hodnota. Takže nemůžu si pomoct, jo, mám pocit, že to je taková ta jako náprava světa, jo, neustále, už si musím být úplně nesnesitelný. No tak toto je opravdu bordel, jako v plném slova smyslu, tady jsou střepy. Já to mám ještě tříděný, prostě ty střepy podle nějakého rámce. A něco z toho jsou opravdu roztomilé starožitnosti. A já jsem tohle vystavil, když jsem chtěl jaksi se omluvit, proč jsem nenamaloval obrazy, takže jsem je nenamaloval, protože jsem prosel kubíky a kubíky, možná desítky kubíků materiálu, abych získal tady tohleto. Tak. Toto je opravdu bordel jenom v té konstatující rovině, že to je vlastně krajně jako zbytečný. A dokonce u mě škodlivý, protože vinou tady toho jsem nenamaloval jednu výstavu. Tady jsou nějaká krajinka taková, to jsem mohl malovat před 30 letama. Já nic nevyhodím, takže to taky by mohlo strašit některé lidi, kteří myslí, že jsou jako bordelář, v tom se nemýlí, jenomže já jsem zároveň pedant a všechno tady jako se dá dohledat, jo. Těch kreseb tady je, ježišmarja. To jsou grafiky, to jsou vždycky zkoušky, nebo to byla asi nejpopulárnější vůbec grafika z těch cichlinoritu a tohle, aha. Ale to jsou jako blbý tisky, jo, takže blbých tisků mám dost, jako blbých obrazů. Z každé cesty mám takovou jako kabelu nebo něco. To bude Amsterdam, když v září 89. Miloš Vojtěchovský
pozval tam jazzovou sekci a všechny možné další lidičky a takový šilený festival. A přijel jsem 15. listopadu z toho Holandska. Teď ještě... To je citovka. Oni mě... Eva mi napsala tady dopis. To jsou asi já. A tady... protože já jsem odjel vlastně na 2 měsíce, vůbec jsem nedal nic vědět, teď jsem přijel. A zůstal jsem už v Praze, protože jsme byli ve Špálovce, když potom jako 20. listopadu. Tak tady uložím to sem, tak kdybych věděl, tak to budu mít pětněji. Pak umřu a co budou s tím dělat ti potomci, to mě teda docela trápí, že... Jako, když já to nechci, já myslím, že jediný způsob je dát, udělat velkou vatru, protože už jenom nějak to vyhodnocovat. Čekat, tak. My jsme hráli někde ve Švýcarsku a když jsme se vraceli, tak mi Eva se dovolala, že tady Vladimírek asi, já nevím, 8letý, tak spadl z toho, tady bylo ještě zábradlí. A zlomil si obě ručičky. Tak. Toto třeba neznám, jo, že tady máme... zásoby lahví v peřňáku. No, to něco zničím. Tam se dají vidět obrazy, které jsme nedali ani do domu umění, kde jsme jinak vyvezli několik kontejnerů všech těch jako blbých obrazů. Takže tam se v obrysu dají nějaké vidět a jednoho dne se tam dostaneme. Vysvobodíme je, nebo je možná zase znovu zaklejeme. Musím se tady podívat, proč je. Tady jsou díla mýho mládí a všelijaký deníky a já nevím co. A obávám se, že to moje děti si tady prohlíželi. Nevím jak. Jak slezu. Proč se nerozsvítilo toto? Tak tady z neznámého důvodu je obraz, který byl vystavený všude možně. Tady přesně není jasný, co se mi do toho dalo za brouka nebo vosy asi. Že ten hmyz udělal takovýhle nějaký průnik tady, až je to samozřejmě strašně výtvarný, že jo, to je prostě hezky. Není to teda úplně můj plán žádný, ale... Toto je západ slunce, to vždycky mám prostě situaci, která je úplně přesná, je to konkrétní západ slunce tam, kde si prostě... A já jsem ho měl v hlavě a začal jsem tak léto, že prostě budu ve Storole to malovat, měl jsem k tomu skici, úplně jsem si ho zase natáhl do hlavy, tak jak prostě se nabifluju vlastně ty obrazy, než je maluju a nic mě nebránilo v tom to namalovat a nic, jo. Tak jsem čekal první den a další den a pak, když jsem tam byl jako celý týden, tak už jsem si říkal, to je nějaký přehnaný a tak jsem zase chvíli dělal něco jiného a vrátil jsem se tam zase nic. A takže to jako vysedím, že to vyvzdoruju, ale já jsem prostě nebyl z toho udělat tu první čáru, protože kolikrát to první čáru člověk definitivně zkazí, jo? Takže já jsem prostě musel čekat na šťastný moment. Čekal jsem takhle vlastně celý léto, rodina mi tam nosila jídlo, prostě, fakt strašný.
A i jsem si říkal, takže by bylo adekvátní se před tím obrazem oběsit, protože to už bylo jako fakt na oběšení, ale teprve tak kolem 15. září, tak jsem najednou, ale stejně jsem to maloval strašně pomalu, tady všechny ty čáry jsou dělány šíleně pomalu, jo. Tenhle obraz teda, to když si představím, co jsem mohl jako místo něho udělat, tak to následující léto jsem radši prosíval celou tu zahradu, protože to furt bylo lepší, než tam sedět a přemýšlet o tom, jestli to vůbec má cenu. Tutina, to je naše snacha, milá, tak slavila tutininy jako svoje narozeniny a ona má rozsáhlé příbuzenstvo z Boršic, jako u Buchlovic. A tady zase naše strana se potkala a Vladimír vařil dva dny v jednom kuse prostě všechny možné guláše a to. A tak jsme to jako, tu logistiku k tomu jsme chtěli nepodcenit. Tak jsme na tom jako zapracovali, ta rodina je docela prostě samozábavná nebo samoorganizující. Tak. Otec byl takový opravdu ten vrchol té hierarchie, jo, že takový ten rodový nějak, jo, že nás prostě zhromáždil, taky jsme cítili tu sílu, jo, že prostě aby přišli všichni na nedělní oběd a tak. A já jsem se tomu spíral, dejme tomu občas. A jako určitě nenastávalo něco, i když sestry mě to trošku říkali, když taťka umřel, takže vlastně já teď bych možná měl dělat něco takového, ale já myslím, že asi ještě musím dospět, jo, k tomu odsouství skutečně. Jenomže to si člověk myslí, že je neviditelný, že vlastně je nějaký, že vůbec nemá žádný charakter a to, a najednou zjistíš, že to okolí naopak tě bere jako, že jsi vlastně despota, který to šíleně formuje tu situaci a možná, že otec si to sám taky neuvědomoval, že je takhle formativní. Jo? Možná, že nakonec jsem nějaký dominantní tady fotr, který nesnesitelný jsou v každém případě, to se dají tady ty děti se rádi jako s tím svěřej, s těma ústrkama, který mají. A to objevuju až poslední dobou, to zjišťuju zpětně tady ty všechny, že to vlastně jako není bordel, že v tom je nějaký systém, že ty kamínky je několik druhů a když se promíchají, tak je to špatně, když to vypadá furt stejně. A já si to jako v tom pomaličku nacházím, když tomu nerozumím, ale myslím, že jako... No, určitě by bylo hrozný právě, kdyby se to jako... úplně vysněným způsobem realizovalo, jako ten otisk, že by člověk teď tady předal zrovna, že se mají přesívat všechny ty hmoty nebo tyhle ty všechny nesmysly. A oni by to fakt dělali. Tam je právě to je taková naděje do budoucna, že neposlechnou, jo? Že se tomu zepřou, nebo to je jediná záruka. Jinak by se to čím dál víc specializovalo do nějakého už bohýho. Tak to možná říct dřív. Jako. K tomu přistupovali třeba jinak. Že čím víc v té Praze nebo jinde ve světě, tak tím víc mi to táhne semka zpátky. Že kdybych možná byl tady pořád zavřený, jak třeba moji vrstevníci, tak bych byl zaprdlej a tím pádem bych to třeba nenáviděl. jako myslím celou tu vesnici, ne jako v rámci rodiny. Ale jako čím víc jsou dál, tak tím víc si ocenuju toho, co tady máme za zázemí. To beru trochu tak jako životní selhání, jo? Že se člověk najednou začne vracet do toho a teď ještě na té zahradě začne dělat, jo, to všichni prostě s tím ty penzisti takhle jako končí, že jo, a v tom mládí jsem se bál, že mě to vlastně předurčí, že najednou budu furt vázaný na tu hroudu a odpovědnost za nějaký jako pola nebo dům nebo něco a že nebudu moc malovat, co chci, to bylo to hlavní, takže
pro mě bylo ideální se stát homelessákem, tak jsem to tak jakoby simuloval asi 10 let toho homelessáctví, nebo 15 možná let. A teď, když jsem se sem začal vracet, tak stejně furt jenom jednou nohou, protože půlku času jsou v té Praze. Jo? A jedině tam vybudím ten jako cvrkot takovej, protože ta harmonie tady je zničující svým způsobem. Jakkoliv je hodnotná nebo to, tak prostě sama si stačí. Já potřebuji furt z toho, já nepotřebuji žádný uklidnění v životě nebo pohodu nebo něco takového. Taky náš ten Drápal u nás, což tu je, ten je taky z Kynice. Z Kynic? Ne. No, to tam dělal dokonce nějaký pastýřský nebo kopařský díl. No u mě je teďka třetí rok. To je z nějakých jiných Kynic? Ne, od Brna, ježišmarja, to je z Kynic, tam něco. Ale pane profesor, vyřejtě. Už máte to škodu. Profesore, studentes, dovolte, abych zahájil slavnostní shromáždění akademické obce Akademie výtvarných umění v Praze, svolané u příležitosti zahájení akademického roku a imatrikulace posluchačů prvního ročníku. Vaše magnificence, dovolte mi nyní, abych předal slovo prorektoru Vladimíru Kokoljovi, který nás provede aktem slavnostní imatrikulace. Martin Bém, ateliér grafiky 2, Vladimíra Kokolí. Připomínám, že naše Alma Mater byla založena roku 1799. Vlastním smyslem akademie je rozvoj vašeho jedinečného talentu. Přestaneme drhnout o dno a důstojně budeme moci naplnit své poslání. Ale nepodceňujeme ani klasický žánr nástěnek. U posluchárny číslo 6 najdete nástěnku katedry. Plocha pro pozvánky a inzerci akademické obce je vedle vrátnice. Směřující k diverzifikaci, zvyšování váhy ukazatelů kvality a zjednodušení akreditace. Abychom se konečně vymanili z marazmu opožděných zápisů, poloprázdných indexů, komunikačních výpadků, neznalosti pravidel. Přeji vám, abyste co nejlépe využili příležitosti, která se vám přijetí na excelentní vysokou školu naskytla. Tak já tady vítám naše nové lidi, jo, a teď nevím teda, jak to udělat, mám trošku tendenci, aby každý zaspíval nějakou píseň, ale když zase vycházím z toho, co bych si přál já, tak bych si nepřál, abych zpíval poprvé v ateliéru tady píseň, tak toto bylo trapné, ale co je skutečně trapné, je teď takový to naše každoroční, že vlastně nevíme, co budeme dělat, takže to
Máte nějaký pohled jako do budoucna, co se stane jako v příštích třeba 5 měsících? Možná, že nám taky téma dáte, že my máme na jaře výstavu v Kroměříži a tam oni mají tradici toho Tiziana, že jo? Jde tam teda, ani se nedá říct moc, o co tam jde, jo? Protože tam je jako potrestaný nějaký jako nižší bůh, který zkusil jako šálnout po boží nějaký kráse, tak ten ho tam takhle mučí za to. A je to strašně teda napichovaný významama. Já se vůbec neodvažuji, jo? Teď jsem měl na jazyku říct nějakou zkratku, ale zabrzdím se. Takže teď je to, nevím, ale jsem si říkal, jestli něco takového nakonec není naše téma, jo? Že tady je někdo takový jako obrácený z hůru nohama, jo? Ještě z něho stahují kůžu, vlastně jeho obracejí za to, že prostě zkusil si sáhnout na nějakou absolutní krásu, neuspěl v tom, jo? Ten Tizian nebo tady nějaký mudrce na to kouká, jo? Promítá si to zřejmě celou tu scénu. Nenapadá vás v souvislosti s tímhle? Jako výpověď života, nějaký životní pocit. Ještě specifičtěji. Jaký problém? Jaký právě? No? Jsi nešťastný, co? Jo, ale ne, možná, že právě šťastný. To tady vypadá jako mučení, jenomže nakonec se ukazuje, on taky se u toho tváří úplně relaxovaně. No, jak jsi říkal o té kráse, že jo? Že jsi šáhnul na tu boží krásu, nebo takový řeči. Aha. Takže o to samý se vlastně snažíme i my. Nebo já to tak jako cítím celou tu školu, tak celou tu dobu. A že to možná takhle dopadneme, ne? Ne, tak podle toho, co říkáte, že bychom mohli, jako fakt mě téma jako krása, že se stydí současný člověk trošku za krásu, ale za takovou tu jakoby proflaknout, že jo, nějaký druhý krásy, že zase jsou vždycky podle trendu, ale prostě jakousi takovou až trapnou krásu, tak tu existuje nějaký druh krásy, který si nedovolujeme, že v dnešní době. A to je právě ten kompost, jak jako nemá být. Protože do něho dávám kuchyňský odpad a ten je vždycky riskantní. A když do toho rýpnem, tak uvidíme, že vlastně se to až tak nedaří. Jo? Toto je prostě jako nepovedený kompost. Toto už budou čichový věmy tady. To je prostě, vidíte, všechno možný tam. Nad něčím nemám taky kontrolu, protože byly teď narozeniny naší snachy Tutiny a ta tam byly nějaký masa, takže já kompostuju i takové zbytky masity, což je teda úplně nejistý výsledek. Tohle, kdybych teď tady měl nějaký sypký materiál, já tady mám jenom piliny a ty do toho, to zase prostě zkouším, co to udělá, když to neproložím. Správně bych to proložil nějakou slámou. A vidíte, že to jsou opravdu vděčný, toto, ty kosti. Ty jsou asi z těch oslav. Jako tahle ta hmota si myslím, že už prostě nebude dělat dobrotu, že to je strašně moc. To by správně mělo být jenom třeba maximálně 5 cm vrstva. Já to pak rozhrábnu. A já toho teď tady dávám toho tolik, protože to vyneseme z kuchyně a dáme pod okna. A měl bych to pravidelně vynášet. Jo? To by bylo příznivý i pro tu hmotu. Teď, když já trošku snížím tloušťku ty vrstvy, tak to přikryju nějakou lepenkou. Protože toto, kdybych nechal na slunku, tak to opravdu bude bezuzně smrdět a je potřeba nějak tomu dát takový jako intimko. Teď ta lepenka je tady je kus lepicí pásky, že jo, což je prostě naprosto odporný. Já prostě jakmile vidím něco organického, mě to slovo jako organický zní tak jako svůdně, úplně se vzruším a hned to chvátám někde uložit. Základem je udržet to v
provzdušněnosti, protože jinak začnou vznikat skleníkové plyny a ty zápachy a jedovatosti, jako je antrax a botulín a takovýhle hrůzy. Vidíme tu hloubkovou dimenzi, jo? Že je tady něco, co je vždycky jako ten první plán, který třeba na tom obraze může pak být ještě dokonce namalovaný jakoby před tím plátnem. A pak je vlastně tamto světle zelený, že jo? To už je vystavený v té obloze a to je zase jiný svět. Jo? Tohle kouká jakoby na nás a to kouká od nás. Jo? Tady máme tu tlustou korunu, která je v těch několika plánech a pak je ještě samotný jakoby pozadí. Tam stěna těch stromů, ale ten přední plán, nejpřednější, stejně není tady. To prostě jde až k oku. Jo? Tady ještě je prostě nějaká tloušťka vzduchu a ta obloha jako končí tady, jo? Nebo začíná. To prostě není, obloha není něco tam, jako, že by bylo daleko. Jo? A to je tenhle pohyb jako hloubkový, který je prostě, já bych řekl výrazově, je prostě diametrálně odlišný od toho frontálního, že tady do levýho rohu něco nakomponuju, tady něco dopravit. To je prostě trapas úplný, dělat takhle plošně. Zatímco jít v ty hloubce a teď nořit se, jako, i tou malbou, ale i možná ten divák, jo, když pak zase se jakoby noří a vynořuje. A to jako ponořování a zase vynořování je ta jako rozkoš. A je pak docela rozkoš ještě, když ten malíř to jako řídí, takže vlastně vždycky je člověk usazený úplně přesně do toho plánu. Jo? A takže že jsem na správném místě, zase obecně je nejlepší, jo? To je prostě štěstí. Když jsem na správném místě, tak je rovná se štěstí. Jo? A ten obraz navíc, ten prostor má jako generovaný tím pozorovatelem. To není prostě blbý třírozměrný fyzikální, jako prostě, to je málo prostorový pro mě, ale protože to je vygenerovaný skutečně v tom srdci toho, nebo prostě někde v tom divákovi, tak je to vážná věc, protože to je fakt jako reálný. Konzervování je špatně, protože to člověka navádí, že ten čas se dá nějakým způsobem odložit a tak. A důsledkem toho pak jsou ty nesnězené zavařeniny, 3 roky staré, po 5 letech se vyhodí, že jo. Někdo to aspoň vypálí. Prostě ta idea toho konzervování je podobně jak to pojištění, jo, takový druh zbabilosti, že prostě nebudeme čelit těm okolnostem, že jo. A zároveň i v rodině bývala ještě babička naše, jo, tak radši se to jakoby nesnědlo a to se zkonzervovalo. Bylo to jako uložený, takže jsem měl obavu, jestli dost si užijeme toho čerstvího vůbec. Že? To je fakt jenom jakože ty hospodářské rutiny, které s tím mám z dětství a jakože jsou dobré v zásadě, tak se mají prostě udržovat. Pořád jako z čeho je ten svět, že? Takže jedna z variant, jak si ho představit, je, že to je něčím zaplněný a že je to zaplněný nějakýma takovýma kuličkama.
teď řeknu věc, která by se měla učit na základce a neučí se, že třeba kdo ví, když se veme jedna ta kulička, tak kolik je potřeba dalších kuliček, aby ji úplně obalili. Tak si člověk tipne, že třeba 12 a má pravdu, jo. Teď kolem tyhle ty jaderny, základní kuličky se dá dát ještě další vrstva, 42 kuliček, 92 a tak dále. A ryby jsem nemaloval, ale potřeboval bych, kdybych ho maloval, tak se dostat k tomu, jak ty jednotlivé vrstvy jdou po sobě, takže třeba teď tady na tuhletu, jo, přes něj leží, prostě takhle bych to vršil, až bych tady měl prostě to potřebné množství ty tlusté hmoty, do které se pak jako ten zrak noří. My se potřebujeme nějakým způsobem seznámit s tím, že jak vlastně se pohybovat, kdybychom mohli nějakým způsobem do toho zalíst, tak jak si představit, že ty kuličky jsou za náma a před náma. Tohle je prostě věc, která by se měla asi učit opravdu, protože jinak si neumíme představit normální hloubku. Jo? Prostě jdeme po ulici, pořád vstupujeme do nějaké jako hloubky. Takže já pak, když už chci namalovat tu hloubku, tak vím samozřejmě, jo, že jak vypadají tyhle ty kuličky. Ale já to pak maluju jakoby od jednoho místa k druhému, že jdu třeba odsud, se dostanu sem, teď najdu tady nějaký další hrozen a z toho místa zase se dostávám sem, odsud zase sem a pořád mi narůstá, jako když to budu takhle, myslím, vždycky najdu správně nějaký hrozínek, tak mi bude přibývat ta masa, jo, pořád to takhle jako skládám a vím, jak to postupovalo, znám ty plány, znám ty jednotlivé kroky, takže pak, když mám štěstí a namaluju to, tak to prostě jde do ty hloubky v nějakých oddělených krocích a zase se to může z ní vynořit zpátky. Nevím, jestli je mě teď slyšet, ale měli jsme takovej mixer z NDR a ten měl ještě vlastnost, kterou výrobci mixéru nezohledňujou, že to hned dělalo tu turbulenci, že to hned promíchávalo. To je daný za výškou nožů a myslím, že ty designéři na tohle zrovna nehledí. No a to ukládání musí být co nejpřímočařejší, jo? Prostě žádný jako nic složitýho. Takže my to jenom maximálně jednoduše, že to umím, rozmixujeme, propasírujeme a zmrazíme. Tohle je bříza, to jsme pak ji museli skácet, takovou obrovskou břízu. A jenom jsem se podíval do ty koruny a od té doby jsem tu břízu namaloval pětkrát. A šlo tam hodně o to, že jsou tam ty vrstvy, jako že se člověk kouká do těch různých hloubek, jo? Že vidíme ty listy, co jsou k nám a co jsou zase na opačné straně koruny a tak dále. Furt to všechno maluju jedním tahem. Teď tady taky koukám, kde to začíná, protože ono to skutečně někde začne. A ten obraz je zároveň i tak, jako že by mohl jít furt do nekonečna vlastně navazovat. Jo? A teď vidím, že to vlastně začíná tady v tom místě. A teď to jede tady nahoru. Tamhle. Pak, jo, to je úplně, to jsou ty nejprvnější vrstvy. A tady už se to zanořuje, jo? Tady už to jde pod to. To je čistě technická věc, jo? To je jenom prostě taková sranda. Ale díky tomu vím vždycky úplně přesně, v jaký jsou hloubce na tom obraze. Takže dělám tu čáru a vlastně nedělám ju na povrch plátna, fyzicky samozřejmě, jak jinak, to je na povrchu plátna, ale vizuálně je to prostě, už to maluju do ty hloubky. To je značná rozkoš a já jen tak jako snažně doufám, že něco z té rozkoše, že se přenese na to, kdo na to pak se třeba podívá. Ty obrazy jsou absurdně drahý, ale já s tím tolik neudělám. Něco málo s tím udělám, ale moc s tím neudělám. A já bych ale zároveň nepřál normálním lidem, aby měli ty moje pochybnosti. Já vidím prostě pod zvětšovacím sklem vlastní neschopnost, když to dělám. To je prostě strašný.
A když to přesto něco vznikne, tak už je jedno, jestli se to prodá nebo cokoliv. Hlavně, že jsem s tou neschopností to nějak nakonec udělal. Prostě. Se vůbec nevymezuju. Nebo strašně si vážím práce normálních lidí, kteří chodí do práce, ale toto je možná horší, jo? To je prostě strašný, to je...